poženici. Ale ty lidi zaplatili, ty vole, vstupný ten dobu. To není dobročinná akce, ty vole, to je... Neblbni. Vstupenka číslo 27. Karaoke! Miluju tě, krásný. Vstupenka, ty jsi za černou určitě. Já ne. Máme ještě čtvrtě hodiny čas, takže pojď. Ale je to úžasný, že... To je brčák. Krásný. Tak, my jsme chtěli ocenit všichni, kteří doma tvoří. A jestli si štrikujete, nebo umělecky třeba honíte, je v podstatě na vás. A já si myslím, že všichni chlapi umělecky honí, ne? Já se teda... Jo, tak proč odcházíš? A... Nezažil bych nikoho, jako třeba, tyhle, jsem se dneska jako špatně vyhonil, ne? No. To je blbost. Nebo jo, že? Děkuju. No a jelikož jsme navázali spojení, tak dáme další píseň pro všechny zamilované.